Takhle to vypadá ukladba, většinou to si pamatuju z castingu. Zlato, podlež to! Počkej. No já nevím, mě třeba prsa. Dělej! Polež! Kubejčit! Kozy, kozy! Pojď, teď už se vejdeš. Přijela ta holka čistá, odjíždí špinále. Čau. Co děláte? Čau, čau, čau. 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 Nazdar, Tome. Čau, čau. No, už to zase začíná, no. Klasika. To tady docela začíná vypadat zajímavě. Jo. Hoši, někdo se posral, přiznejte se. Já ne. Eliška se posral. Jo.